Byli jsme dědečku s Jendou se podívat v tom Pohořelci, jak jsi se měl narodit, no. Ale říkal jsi, že jsi se narodil jinde, jak to tedy bylo vlastně? No, tam na tom Pohořelci jsem se nenarodil teda. Já jsem se narodil na Lánech, v té hájovně. To bylo jako Fistemberský. No a my jsme tam bydleli jako deputátníci. Můj táta ten dělal při Fostantě. No a my jsme chodili tam o tady děti teda do školy na Lány. To bylo pro nás jaksi dost obtížný v zimě. Ono to bylo jako dost daleko. No ale přesto jsme se tam měli na těch Lánech dobře. My jsme museli chodit do zámku na obědy a to jsme dostávali poledne v oběd. Mimo to jsme dostali každý čtvrtku chleba. To nám jako pasírovali od knížecí. A ostatně... Oni tam byli Fistembergové, víte? No to měl Fistemberg. No po Vlíno jsme měli chodit okolo zámku, teda přes ten park. To byla jako zkrácená cesta. A kolikrát jsme se s nima setkali. Teda buď s kněžnou, anebo i s ním. Kníže ten, jednou to se mi přihodilo, to jsem taky šel z té školy a oni zrovna měli venku nějaký takový debužír před zámkem, měli tam stoly a no tak mě taky zavolali. No a ten starý Fistemberg povídá, tak co prý máš v té brašně? Já nosil takovou brašnu přes rameno. A no já povídám, mám tam knihy. Ukaž prý, jaký to máš, no tak já jsem to vyndal. A já měl čítanku, to byl každý list extra. Poněvadž jsme dostávali to jako zdarma ze školy, ty nejhorší knihy, které už byly upotřebovány. A tak jsem to vyndal z té tašky a on přišel vítr. A mělou čítanku mě vzal a roznes mi to po celém parku. No tak já jsem to začal schánět dohromady a on kníže povídá, tu máš šmak do kapce, vyndal tady zlatník, povídá, kup si novou čítanku. No tak jsem si to koupil a asi následující den jsem potkal zase toho prince, to byl princ Karel. A on povídá, tak hleď, tam padneš, já jdu do školy, no tak já ti něco dám. Tak mi dal tenkrát nějaký peníze a povídá, běž tady k tomu Židovi. Tam byl nějaký Žid Levner, se jmenoval, on tam měl obchod. A kupli tam panu Židicímu fajfku, hodně dlouhou. No tak jsem tu fajfku koupil a vzal jsem ji do té školy. No ještě jsem od pana řidicího měl dostat výpras za to. No ale proto ji skoval a když jsem šel ze školy, no tak mi tu fajfku dal, abych ji vzal domů tátovi. No tak jsem to tak udělal. No a ostatně
To jsme dostávali v tom zámku, když to bylo na vánoční svátky. Tam jsme dostávali takový oblek, to jsme dostali triko, kalhoty, rukavice, čepici. A mimo to pro nás přichystali v zámku takový vánoční strom, ale to museli, to jsme dostávali jenom děti, které byly jako zaměstnanců zámeckých, teda ve dvoře, no zkrátka ta chudá pakáž, taková jako jsme byli. No to jsme museli poděkovat, to jsme s námi mámy vždycky do toho zámku a učitelové. A no tak se to vždycky odbyla taková ta ceremonie. No samo sebou oni dávali ten deputátníkům taky na ty svátky nějakýho toho Ježíška, jo? No ale to bylo zkrátka stokrát zaplacený, poněvadž ti lidi dělali tenkrát skoro zadarmo v tom dvoře a no. A říkal jsi, dědečku, že jsi chodil taky šlapat varhany? No to jsem chodil taky do toho kostela, jenže já chodil zvonit hrady a takový, no, zkrátka dělal jsem ministrem to taky. No. Dědečku, a vy jste byli, kolik vás bylo? Pět dětí, viď vás bylo? No, nás bylo šest. Šest vás bylo. No, nás byl taky hezký houf.